Bruce Willis. Ste špatný chlap na špatným místě a ve špatný čas. Ako? Vy jste ten nebezpečný vůl, co právě porušil 7 předpisů leteckého úřadu a 5 federálních nařízení, když vylítal po letišti se zbraní v ruce a střílel na lidi. Fakčnej klasike. To jsem celý já. Smrtonosná pasca 2. V piatok o 20.30 na PLUSke.